Spousta mistr. Neuvěřitelný. Výrazný talent. Prosím, tam vzadu. Stanislav Pavel, e-sport.cz. Pane mistr, mohl byste mi říct, kdy jste začal věřit tomu, že se stanete mistrem? Cílové rovince. Prosím ještě jednou. Cílové rovince. Prosím, tady. Já jsem kecal z deníku Webta. Jak to děláte, že nemáte žádný trčíky červený? To je složitá otázka, to se musíte zeptat rozhodčí. Neuvěřitelná technika asi. Prosím, mladá fronta dnes šlámou, já bych si chtěl, jakou vám dalo práci stát se mistrem? Lehčí, než chodit na 8 hodin denně do práce. Cože? Napiš tam Oliva. Hlaste se. Deník Právo Kociána, bych se chtěl zeptat, jaké byly vaše první pocity, když jste došel do cíle? Už to mám zase. Dobrý, napsat, To musí být velký to uf. Jednou po dvě. Třifo možná. Možná 4. Tady. Prosím, ještě žena život? Ne, Playboy. Vaším sportem máte neuvěřitelně krásnou postavu. Že byste nám mohl pozovat pro naše čtenářky? Bude záležet na vyšší honoráře. Domluvíme se později. Prosím, Tady atletika, Ano. časopis, znáte určitě každý. Takže když chodíte, jak jsem tady zaslech, takže máte zaměstnání, že chodíte, máte to jako placený, jo, vytváříte práci a pak ještě jdete odpoledne na trénink, takže zase chodíte. Takže znamená celý den jako chodíte. Přesně tak. Takže chodím. Zase a chodím. To 4krát také. Dostane zaplaceno a ještě se viděla na závodech. Není špatný, že se To smrkové noviny, to Týnec. Vaše úspěchy musí mít neskutečné úspěchy u žen, jak to zvládáte? Je to určitě. Prosím vás celýma větma. Zvládám to složitě. Některé ženy už tu hoří a... No super, rozlicovaná normálně, tady sedím v takové blízkosti vedle mistra. Tady, ne, Bepta zase. Ostatní, Jana, právě už máte ty vyhráváte furt, jak musíte mi hromadu peněz. Nechtěl byste nám sponzorovat náš atletický stadion. To bych chtěl, kdybych ty peníze měl z okamžiku. Ale berete, nejste vrcholový sportovec, musíte mít peníze. Teď jste mistr. Ale nedá. Pokud bych mohl jakkoliv ovlivnit, aby spíš hamoně To už není totiž konce, už se ubíráte jiným směrem. Prosím, jaké pro vás bylo, když jste běžel a zvali na vás Rusko? Já jsem šel, naštěstí. Bylo to velice nečekané. A jak já mám rád, mám aspoň doufám smysl pro humor, tak jsem se i velice tomu zasmál. A můžete mi zdůvodnit, proč na vás zvali? Pokud tady všichni známe barvy dresu Slatíňan, rudá barva s velkým S a ve Švýcarsku bohužel sláva slatíňanského klubu ještě nedošla. A naopak tam došla sláva Sovětského svazu. Tak mě nechápali, že jdu v dresu Slatíňan, všichni si mysleli, že jdu v dresu Sovětského svazu, tak jsem byl pozván slovy Sajus. Tak tam Zástupce pro Blesk. Slyšel jsem, že jste měl dvoudenní závod, sobota, neděle. Sobotu už víme trošku jakž ale tu neděli podrobněji vysvětlit, jak to vůbec bylo. Když jste byl do kopce, chůze, jak to bylo, že jste byl první, pak jste zase nebyl první. Nevíme detaily jako přesný. Kde se stala chyba? Kde byla chyba? Děkuju. Teďka to řeknu malinko vážněji. Ano. Jednalo se o závod 8,3 km do kopce s převýšením 720 metrů. Nad mořem. To je 720 metrů. To je jako... Tak kde? Nahoře nebo dole? To je zásadní otázka. Převýšení. A Začínala začínala se dohromady sobota, neděle.
v sobotu, jak víme, jsem vyhrál a v neděli jsem ten náskok udržel, ale v cíli na kopci mě mohli říct rozhodčí rovnou, že mě dávají 3 minuty, jenže oni o tom ještě nevěděli. Dozvěděli se to, že si sečetli mezičasy a zjistili, že jsem vyhrál 16 sekund a nemohli připustit, abych vyhrál i druhý závod, tak mi dali 3 minuty penalizace a vyhrál jejich domov. Děkuju. Škandál. Neuvěřitelné. Vůbec se ptám čtenáře deníku Právo, co bych musela pro to udělat, aby začala takhle chodit a byla takhle dobrá jako vy. Tancovat. Tancovat? Třikrát tancujete! A můžete nás tady jako ukázat nějaké krok, to funguje? Ukažte nám kousek chůze. Tady není kde. Tady tak Zítra zvu přítomné novináře, zvu zítra na 28 km tour, Ježišmarja. kde předvedu. Kuráci novinář. Převedeme část schůze. Tam by byla, prosím, dřív dovolení, tam se hlásila první. Já vím, že je to tak trochu mimo mísu, Prosím ale... vás, představte se a řekněte. To byla Eliška. Já jsem z časopisu Idiot, ale chtěla jsem se zeptat také nějakou trochu mimo, že když má tady novinářka tancovat, tak jestli byste nám nemohl předvíst aspoň nějaký malinký taneček, když nejde ta chůze. Ano. Dobrý, klidně. Pozor. Kamery. Ježišmarja. A tohle to musí být extra talent. Prosím, Právo. Ještě tam se jaký čas předpokládáte, nebo jaký čas je pro vás vysněný? 28 km. 28 km vysněný, nepřijít první. Nepřijít první. Nepřijít první. Ne, cože? Zítra. Jakoby to Bude to flákat. tak prosím, atletika byla dřív. Atletika, opět zástup. Tady se láduje na Nukáče, víš to. Vaši životosprávu, mám 2 otázky. Životospráva, jestli je hodně důležitá při sportu, jo, já jako like. A druhá otázka, blíží se olympiáda, letní, někde Londýn. Zda se zúčastníte nebo ne? Nebo jste chtěl splnit nebo nechtěl splnit limit? Do Londýna. Otázka je chtěl, nechtěl. Londýn v žádném případě. Další olympiáda, limity jsou složité, ale mistrovství Evropy myslím, že není nereálný, ale bude záležet na tom, kam mi pan trenér Vlasta Král dovede. Já to koukám vypadá. Životospráva, jestli je důležitá nebo není důležitá? Životospráva je důležitá, pokud člověk ho pije až hodně, tak to není dobrý, pokud nepije vůbec, tak je to ještě horší. Záleží? Nejhorší. Možná. Prostě děkujeme, dáme další, je to tak? Dobrý den, já jsem z deníku ze zdola. Zajímalo by mě, jak dlouho vám trvalo, abyste se dostal na vrchol a jak dlouho se tam hodláte udržet. Děkuju. Na vrcholu zdaleka ještě nejsem, doufám, že se na něj dostanu, na to odpovím tak za 2-3 roky, pokud se tam dostanu teda. A hodlám se tam udržet co nejdéle. Pardon, tak dobře, opět žena a život. Já jsem se chtěla zeptat, s jakým umístěním jste počítal ve Švýcarsku, jestli jste tam čekal, že budete do 3. místa nebo do 1. desítky a najednou takovýhle úspěch, mistře. Neuvěřitelné. Můj manažer mi říkal, abych šel... Manažer nebo trenér? Manažer. To je... To je Zdeněk Simon, jestli znáš. Ne, vůbec. Říkáte? Ne, pardon. Placky s novinářem, víte? Nabaluje novinář. Agresivní na novináře. Mě říkal, že jsem mám že s tím prvním, tak jsem ho neposlechl. Hnedka od prvních metrů jsem šel na první místo, došel ten jejich nejlepší chodec, nečekal, že tam může mít konkurenci, tak mě pustil a už nedošel. To je pěkně. Právo bylo 3
dříve? Já to musím dát. Deník právo, víte, naše nás to hrozně zajímá, ale už jste třeba nějaký skandál nebo nějaký problém třeba s dopingem nebo něco takového. Jestli to jsou potom jako horliví, tak se musím zeptat. Čural jste po doběhu. S dopingem jsem ještě zkušenosti neměl, nicméně můj názor na antidopingové komisaře je, že rozdíl mezi nimi a supama moc velký není. Nicméně naštěstí skandál z tohoto směru jsem ještě neměl a doufám, že mít tím nebudu. Ale budoucnost je nejasná.